Já vítám dnešního videa, moje jméno je Jakub Angel a dneska budeme rozbírat kreatin, konkrétně monohydrát. Řeknu vám jeho benefity, jeho účinky až na kolem něj. Takže kreatin je určitě nejdiskutovanější suplement, ale zároveň je to nejprostudovanější suplement a 90% studií ukazuje na to, že funguje, funguje na tom principu že jinak vám zvyšuje sílu, zvyšuje vám velikost svalu, ale jde hlavně o to, že když člověk cvičí, tak máte ve svalech ATP, neboli adenosine trifosfát, který vlastně zaručuje to, že jste schopný ty věci prostě udělat. A tím, že podáte tu sérii, nějaký ten cvik, třeba řekněme 10 opakování, tak dáte 10 opakování a ten sval je vyčerpaný a potřebuje doplnit to ATP, což dělá krát monohydrát. On vlastně zvyšuje produkci nebo reprodukci uh, ve svalech, takže jste schopni udělat ne 10 opakování, ale třeba 11-12, takže dáte větší výkon vlastně. Zároveň, co se hrozně moc řeší, je retence vody, tak krátin zadržuje vodu ve svalech, ale ne v podkoží. Tím pádem nebude člověk nějak zalitý, nebo zavodněný, ale ty svaly budou vypadat plnější. Když člověk ten krátin zase vysadí, tak se stane to, že ta voda zase odteče, takže to bude zase jako předtím akorát o, většině lidem, i mě konkrétně, třeba já jsem nabral asi takových 5 kg, přičemž něco bylo svalo, něco voda, a pak třeba 3 kilogramy odtekly a ty 2 kilogramy se mi udrželi furt nahoře. Kreatin samozřejmě můžete najít i ve stravě, o, konkrétně třeba v hovězí mase, ale bez, abyste do sebe dostali potřebné množství toho kreatinu, musíte sníst třeba 5 kg hovězího masa, což prostě hádá, že někdo z vás nejí takhle. A právě proto se suplementuje externě. O, odvíjí se to od té váhy toho člověka ale minimálně 5 gramů denně by člověk, člověk co cvičí, měl brát. Já beru nějakých 15 gramů denně, tím, že to rozvrhnu jako před tréninkem a po tréninku. Většinou to dám před tréninkem souběrně s nakopávačem, nějakých půl hodiny před tréninkem a hned po tréninku s nějakým post-workout post -post -workout drinkem. A dneska teda mluvím o kreatinu monohydrát, ale je víc druhů. Ten monohydrát je akorát nejprostorovanější, proto to tady rozebírám. Zároveň je z toho nejlevnější, takže Vždycky doporučuji lidem tuto formu. Je ještě forma Krapiur, která je o něco čistší a kvalitnější. Je malenko dražší, ale nic se to monohydrátem. Jako já jsem ho používal furt dlouhý let a všem ho doporučuju. Takže výhodou toho je to, že je levnej, jo, má ty účinky. Zároveň funguje skvěle na kognitivní funkce, takže třeba kdo se třeba učíte do školy, tak krát vám pomůže i s letím, že máte třeba nějaký, řekněme, si dáte třeba Red Bull do studia nebo takovéhle věci nebo kávu a tak, ale to asi dáte monohydrát, nebo kreatin, prostě monohydrát, tak zároveň podpoříte i kognitivní funkce, takže se vám bude líp učit. Takže tohle je k tomu krátinu. Že vezmu moje osobní poznatky, já jsem ho poprvé měl, když jsem mě bylo asi 17 let. A jak jsem říkal, nabral jsem nějakých 5, kg, pak to zase odteklo. Necítil jsem se nějak zalitej, cítil jsem vyšší sílu a ty svoje byly takový plnější. Pro mě je to super věc. A kdo třeba s tím nemá zkušenosti nebo někdo se šel jako negativní recenzi, doporučuju si ho prostě pořídit, zkusit to třeba měsíc a sami si řekněte, protože je to otázka dvou třístovek, mám dám, že tohle balení 250, kilo, 250, korun stojí kilový balení, což prostě není tak drahý, takže to doporučuju zkusit na sobě a říct si, hej, funguje to nebo funguje to, nebo to funguje, doporučuju to, je to jeden z nejlepších doplňků, co jsem kdy zkoušel, popravdě. Takže to bude dneska všechno. Je to odběr na Jimmy kanál, protože tam nebude ještě spousta recenzí, spousta videí, spousta tréninku a tohle všeho. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like a uvidíme se příště.